Kolik je hodin? Právě jdeme. A chceli jsme. 0:20. 0:26. Já mám 0:20. Jdou špatně hodinky. Jak si může jít? Ukáž. Špatně mobilní hodinky. Kurva. Tady je. Já nic nevidím. Blbý. Je to na píči. Ukáž nám na kameru, řekni nám něco španělsky. Ne, vole, jsem tak namrdaný. Tak jdem, no. Tak jdem, zastav tu. No. Poši, vole, rychle, udělej nějakou píčovinu a on vždycky něco ví.